Dneska si zahrajeme Roblox hru buď NPC nebo zemřeš. Be NPC or die. V téhle hře jde o to, že se musíme co nejvíc chovat jako NPCčka a budou lidi šerifové. Myslím, že se to vylosuje. A ty bude tam několik třeba i mých skinů a prostě několik skinů těch hráčů. A já jsem kriminál, takže se mám chovat jako NPC. Takže tak. Budou to šerifové, který mají pistole. Tak. A oni buď to střelí do nějakého random klonu a ubere se jim jedno srdíčko ze 3, anebo se trefí zrovna do nás. Tak nenapadně. Hele, tady je můj klon. Mluvám se zase za to ticho. Tak, já se tady... Další můj klon. On to dělá. Dobře, tady je dělo. Jasně můžu střelit. Dobře. Takže tak. Tady. Doufám, že nás nestřelí. Dobře. Snad nás nestřelí. First game bonus. Díky 500 coinů. Sice nevím na co. Co je v shopu. Cože? Za tolik? OK. Dobře. Takže guny. Já si za to můžu kupovat guny šerify. Jaký budu šerif? To můžu asi kupovat. Dobře. Pásy ty stojí robuxy. Lock cabin, ale ta lock cabin vypadá taky dobře. Dobré, teďka už bude hra. Tak. Co budu? Šerif jsem, šerif. OK. A já musím poznat, jestli bude někdo jako klon nebo šerif. Dobře. Tam to moc nazval. Dobře, jedno srdíčko se nám odendalo. Dobře. No, já už mám jen jedno srdce. Dobře, no. Tak za šerifa mi to moc nejde, za NPCčko jo, za šerifa ne. Takže musíme počkat, než ta hra skončí. Já vám to tady asi střihnu. Dobrý, nestřihnu. Já bych vám to střihnu, protože ta hra měla trvat ještě 3 minuty. Dobrý, teďkom už bude rovnou to. Teďka se jde rovnou hrát. Cancel. A ta rakev. Dobře. OK. Voting. Tady dáme office. Já chci office. Tak, podle mě bude určitě office nebo shopping mall, hotel. Ten má 0. Pojďte hlasovat. Come on. Já doufám, že bude office. Jako líbí se mi obě dvě, takže 2-2. Buď to bude jedno, nebo bude druhý. Takže bude tamto. Dobře, no. Ale to bude asi taky dobrá mapa. Já jsem zase šerif. Si ze mě děláš srandu.
Dobře, no. Takže tak. Tak ty se mi vůbec nezdáš jak NPCčko, kamarád. Vážně další Innocent. To snad není normální. Tak já se jdu kouknout, co ty tady jdeš dělat. Dobrá, to je NPCčko asi. Tak tohle je NPCčko, dobře. Dobře. Hej, jo, zkusím šetnout tohohle borce. Jo. Takže dobře. Který se mi z nich nezdá. OK. Ty se mi moc nezdáš, kamaráde. To byl Innocent. Však borec se hýbal, že? Pomalinku, však to není vůbec ani normální, ne? Dobrá tedy, no. Dáme ještě jednu hru a bude to končit. Ještě budu muset přetočit jedno video. A z Brawl Stars budou vycházet videa jenom když bude něco aspoň trošku speciálního. Protože nevím, jaký bych na to vytvářel náhledovky teda. No dobře. Tady nějaká dobře, za Robuxy, na to nebudu ani klikat.